Tak mně se tady po nějakém delším úsilí podařilo zneužít tadyhle tu čtečku karet, která pochází vlastně z notebooku, který teda jako už odešel. Sranda téhle čtečky karet vlastně spočívá v tom, že to je normální USBčková čtečka, je tam teda nějaký chip Realtek. Od USBčka se to liší především tím, že místo 5V to chce 3,3, takže jsem potřeboval pořešit nějakým způsobem převod těch drátů, co jsou tady. Mám tady samozřejmě hromada drátů. V těch drátech je kromě napájení 3,3 V, což jsou tady ty dva krajní. Ten jeden je takový malinko odchlíplé, a to nevadí, protože to napájení jde přes ty krajní dva. Takže jsem to potřeboval tadyhle rozšířit malinko. Ten flex kablík jsem zjistil, že je na to ještě jako nejlepší, protože tyhle ty tlusté dráty se mi tam teda nepodařilo nějak inteligentně připájet. Tady mi to vede do nějaký takovýhle šílenosti, což je vlastně není nic jiného než prostě 3,3 V ze zdroje. Tohle je zrovna zdroj, který má ještě jakouhle divnou přípojku, ve který je shodou okolností 3,3 V, takže se to dá takhle využít. No a samozřejmě zem, na kterou ještě vede teda takhle ledka, protože ta čtečka samozřejmě kromě napájení země a dvou USB kabelů obsahuje ještě jeden vlastně drát pro tuhle tu ledku, takže se to dá docela dobře použít pro indikaci té činnosti. No a pak je tady ještě vlastně převod. Jsem potřeboval vlastně z toho dostat nějakým způsobem kabel ještě do toho USBčka, což jsem pořešil tak, že to vede takhle semhle prostě na základní desku, na klasicky na USB piny. Takže no, tady není moc vidět, ale to nevadí. Takže jako jak to funguje, no. Funguje to velice jednoduše. Vemu kartu, tady nějakou třeba ocem. Takovouhle Kingstonku 16 GB. To tam zasunu nějak. Jakmile to tam odsem zasunu, aby ta ledka měla začít pracovat. No a podle toho, jak vlastně se s tím pracuje, tak když je tam karta, tak to svítí, a když se s tím pak pracuje, tak to bliká. Tadyhle ještě vlastně ve správci zařízení v systému Windows se mi to hnedka objevilo. Já to teďka vyndám, tu kartu. Já to hned vidět, že to zmizne. To tam zase zastrčím. No a ta karta se mi tady vlastně tváří jako Dčko. Takže se dám tadyhle normálně na Dčko a vidím úplně normálně tu kartu a její obsah. No a kdybych chtěl ještě teda zkusit nějaký kopírování, třeba tohle. Hodím to na plochu rovnou, takhle suše. Tak klasická rychlost, prostě tohle je zhruba asi rychlost té karty, si myslím. Takže ta čtečka jako úplně pomalá asi není, takže se to dá takhle celkem slušně využít. Teď samozřejmě by to mělo blikat, tím, že jako se něco děje, tak to vlastně bliká. No a pokud já teďka vlastně třeba to zastavím, tak to začne zase běžně svítit, a v momentě, kdy tu kartu vyndám, tak to bude takový malinko potemnělý. No a to je celý, no. To z toho blbě. Bylo to teda trošku divočina to vymyslet,
aby jsem to nějak prostě z toho vůbec dostal. Tohle to je taky takový hodně. Jenom čekám, kdy se ty dráty zkratujou, takže to ještě musím nějak očistit, pořešit, ale jako první nástřel celkem úspěšný, no.